roce 1959 rozzářily Československo záběry prvního televizního mistrovství světa. Celá republika a přeplněný kotel stadionu na Štvanici čekali na poslední zápas turnaje, v němž se mělo národní mužstvo pokusit o nemožné. Porazit už jisté mistry světa z Kanady o 2 góly a zachránit tak bronzové medaile. K ohromení všech mužstvo Vlastimila Sýkory od začátku vedlo, ale za stavu 4-3 chyběl k cíli stále 1 gól. Kanaďané odvolali brankáře a v silném náporu tlačili na vyrovnání. Bylo to v naší třetině, hráli power play, tak Karol Fako išel na vůli a jako vtedy bylo v tom systému hry, to power play bylo ještě vtedy pro nás ne tak známé, ani jsme tak nevěděli proti němu účinnou obranu, tak jsme stáli v klasickém rozestavení. Já jsem stál normálně na pravé straně kruhu na vhazovanie u mantinelu, ale proti mne stál taktiež hráč, že taktiež som vedel, že mám jeho ísť blokovať. Kanaďané hrají tu přesilovku, teď mám možnosť ešte Fako. Fako dává na Vlacha, vystřel to do branky. Morlíko to zhrál! Stálo kolem mě. Neměl jsem dobrý výhled, ale vím, že přijel, nebyl ohrožován, přijel na modrou a tam odsaď poslal 2 kroky za modrou a tam odsaď poslal ten puk do branky. My jsme se na to ptali, řekli jsme si, v tom bylo riziko určitý, nemusel si se trefit. Mohl to odvést až do brány. A on říkal, jednak jsem si myslel, že jedu za mnou a potom jsem si myslel, že tam nedobrusili, že mě nohy nedonesou. Vítězství nad Kanadou z 59. získalo lednímu hokeji díky prvním televizním přenosům tisíce nových fanoušků, kteří dodnes vzpomínají na Vlachovu tečku za krásným dramatem. Zachráněný bronz se zařadil mezi nejsilnější příběhy národního týmu.